Carlos přesnej jako hodinky, ale úplně ultra přesnej. Řekl jsem, že stream začne v 18.30 a máme přesně 18.30. Takže, očividně bychom měli fungovat, já si tady na mobilu zapnu chat, abych mohl číst vaše otázky, dotazy, hejty, vole, a podobné chujoviny, nebo prostě cokoliv samozřejmě, hejty tady moc nemáme. No a už jsem zde, takže vítám vás u dalšího live motherfucker streamu páně Rámové, opět to je Mass Effect Andromeda, nebudu zdržovat, rovnou to zapnem. No a co říci takhle k začátku, vy co koukáte na život, tak luxus lexus, bombus, vy co koukáte teďka na YouTube z záznamu, tak kurva fix, dejte like, dejte odebírat a neserte mě a jdeme na to, status online, Carlos Benda. Vrhneme se opět do hry. Takže, kdo viděl předešlé díly, páně Rámové, tak jistě ví, že to patří na tu nejtěžší obtížnost a že je to teda celkem dost nahulvá ta těžká. Myslím, že jestli se nepletu, je to obtížnost Insanity, myslím, nevím. Ruku do ohně bych za to nedal. Teoreticky nohu do vody ano, ale ruku do ohně asi ne. No a tam, kde jsem včera skončil, tak jsem se posunul asi opět o 15-20 minut. Já vždycky jak do streamu, tak hraju ještě chvilku a pak většinou tyhle vytuhnu nebo něco, nevím, poslední dobou jsem jakýsi divnej, jakýsi tyhle furt unavenej, furt jenom žeru, asi tyhle nevím, buď jsem těhotnej, nebo fakt něco se mnou je. Takže skončili jsme na té samé planetě, tam kde jsme zkrátka včera dostreamovali, tak jsme asi jenom opět minutek dále posunutí. Máme zapnout ještě nějaký jeden, vole, reaktor nebo co, prostě to je touto rikol jak hajzl, vole, Kvejde, zapni reaktor, osvoboď Mars, tak něco takového tady máme udělat. Prostě máme zapnout, vole, 3 reaktory, z toho 2 jsme tedy zapli, ovšem, jak říkám, na tuhle obtížnost je to fakt celkem nahulváta. Na druhou stranu, jsem se to fakt jako celkem rychle, troufnu si říct, že naučil. Takže semka jsem dojel naší, vole, Batmanovskou buginou. Tady nám spadl tenhle hajzl z nebe a jak tady vidíte tu modrou čáru, tak to je vlastně zóna, kde se nám nemůže nic jak kdyby stát. Mimochodem tohle je krásná krajina, úplně krásně udělaná. A my máme dojít, pokud se nepletu, tak máme dojít tam k tomu hajzlovi, co vidíte tam v dáli. Takže já nebudu zdržovat, já se ještě teda podívám. Náboje, pičoviny nějaký máme. Stále jsme teprve 4. level, Nexus level jsme jednička. Jsme opravdu na začátku hry, mám tady teprve 2 spolubojovníky. Jo, opravdu jsme úplně na začátku hry prostě. Takže to nejlepší, pevně věřím, že to nejlepší nás teprve čeká. Tak, já jenom si tady vypnu noťas, aby mi to nežralo internet, aby náhodou, nám to třeba nespadlo, nebo nevím co. Tak, a je to. Kobe for real, zdarec, webka je kde? Kámo, webka je v prdeli! Už nestreamuju s webkou, protože je to pro mě zkrátka pohodlnější. Moji držku můžete vidět každý den v denním blogu, v tréninkových videích a podobných pičovinách. Takže jedem. A pozor, tady máme nějaký naleziště. To naleziště to můžete... Kurva, ale tady něco blikalo, ne? Do psí díry. Nebo už zase nebliká. Jo, je tady něco. Můžete vidět vlevo nahoře. Jak nám tam ukazuje, že vím, že je tam železo a ty další zkratky, teda budu zadebila, ale moc neznám. FE vím, že je železo, pak je tam asi nějaký. Nevím, co to bude, nějaký kobalt, vole, Robert Covidní, nějaká pičovina. A my musíme najít co nejlepší místo, ano, tady vidíte, že nám to stoupá. A potom zde pošlu zajebu, a to už klesá, to už je na hovno. A potom zde vyšlu takovou sondu, což uvidíte během chvilky, asi tady je to nejlepší. A tady už to opět klesá, zase nebudu řešit až tak moc, takže zkrátka senka, zmačknu R1, ona se vyšla taková souda, už se mi přičetlí grafit a nějaká alupičovina. Tak, a my tedy jedeme fajtovat, obsadit nebo zapnout teda ten třetí reaktor, osvobodíme Mars. Jenom teda, počkat, tady máme další nějaký naleziště.
Ne, nemáme. Jenom nevím, jak se teda senka dostat. Tady ta bugina, ona se dá, teďka ji mám nastavenou na to, aby jezdila rychle. A když smačknu L1, tak ji dám na čtyřkolku. Vidíte, jak se zvedl podvozek. A teď sice vyjede jako kopce, ale je to pomalá mrtka skrtka. Jo, takže je pak na vás, když jedete po rovinkách. Hele, tady máme další nějaký naleziště. A tohle mi přijde hodně slabý, jako tady. A pozor, pozor, už tam to stoupá. Už tam stoupají hodnoty. Pojď, pojď, pojď ještě nahoru. Pojď ty kurvo, pojď. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, tady to vyšlem. Tak, aluminium, nebo aluminium a grafit. Pohoda. Hele, tady máme nějaký hnusný artefakt. Vidíte, Rider říká, nějaká technologie. Půjdeme se na to podívat. No a vlevo vlastně můžete vidět hodnoty life support. Teďka jsme v radiaci level 1, což je úplná pohodička, to není nic hroznýho. Ale čím jdeme blíž k nějakým chujovinám, tím víc je tam třeba radiace, nebo Bůh ví co. A samozřejmě, jak nám dojde ta podpora života, no tak jsme v kundě, že? Protože, jak by řekl jeden nejmenovaný prezident, kunda sem, kunda tam. Dobrý, tohle už máme oskenovaný. Takže vrátíme se do Bugíny. Vy to vlastně můžete vidět na nebi, jak je to pospojováno. No jinak, co se dneska dělo? Dneska jsem měl volný den, to znamená, necvičil jsem. Takže tyhle ve fitku jsem byl dneska od 9 do 3, nebo do půl třetí tedy. A pohodka, ty vole, odpočíval jsem, koukal jsem na YouTube na nějaký videa, koukal jsem na včerejší večerní záznam Pavla Nováka, jestli se nepletu, myslím, že to je Pavel Novák. Máš nějakou přezdívku. Hele, vidíte, tady je třeba třetí level, dějte se, jak to brutálně klesá, to je úplně v kundě, to musí být pryč, protože to mě během chviličky zabilo a už tak mě to celkem potahalo. A to je jenom důkaz toho, že tam se teďka nemůžu vydat. Tam se vydám až po nějaké delší době hraní, kdy se začne tady tahle planeta nějak jak kdyby jako předělávat na to, aby bylo možné zde žít. Na což právě potřebuji zapnout tady ty pochcený reaktory. Stanin, nazdar, šéfe. No my tam teda musíme nějak jet. Já absolutně teda nevím, kudma se tam dostanu, ty vole. Jo, asi tady, jo, už to vidím, tady vyjedu kopec nahoru. A tam by to mohlo být OK, tak já se ještě rychle vrátím tady k nomádovi, aby se nám life support doplnil. Vidíte, teď se nám doplní life support a budeme pěkně v klidečku. Ale Sofin, Aleši, nazdár. Nebo já přečtu přesně, jak to píšeš. Hezký podvečer všem lidem dobré vůle. Hele kámo, včera jsem se díval na Aleši, včera jsem se díval na záznam toho Pavla Nováka. A všiml jsem si, že jsi tam teda taky byl, že jsi tam taky byl, že jsi tam taky s Pavlem párkrát komentoval. Hele, on jako fakt je dobrý a člověče, no jsem vydržel celý 2 hodiny na něho koukat, samozřejmě s přestávkama a podobně, že teď, vidíte, teď to třeba musím přepnout tu čtyřkolku, protože abych ten kopec nevyjel, jo, což je lehce vtipný. Jo, že i takový malinký kopeček musíte přepnout na čtyřkolku, ale budíš, jako budíš. Aha, a jo, a jsme tady, už si budou nepřátelé. Jenom abyste, jo, už je tam vidět, jak tam pobíhají ti parchanti. Jenom abyste viděli, hele, že nekecám, dáme game. Setting, můžete vidět, vole, obtížnost Insanity. Nejtěžší obtížnost, co zde jde nastavit. A je to prostě nahulváta, jo. To je jako fakt, tady hnedka umřete, ani nevíte jak. Dobře, jdeme na to, vole. A všiml jsem si, jako, že ten Pavel Novák, Fergus, myslím, Fergus, nebo tak nějak, takovou nějakou má přezdívku. Však se tam i o tobě mluvilo. No já vím, já jsem koukal na celý záznam, takže jako vím. A vím, že se tam hodně řešil ten Mike Pan, což jako je v pohodě, že jo, to je jako takový celkem věčný téma o tom borcovi, ovšem proč ne? No a ano, mluvilo se tam i o mně, všiml jsem si, podívat, že tam byl jeden nejmenovaný pstruh. A jako mě fakt, Stigur, jo, Stigur, Stigur. A mě fakt přijde jako velice vtipný, nebo ne velice vtipný, ale mi to celkem dělá radost, jak všetci lidi do toho pstruha jedou. Jak mi se takových objeví, co fight s Karlsem, posero, posero, bojí se, bla, bla, bla. Ten se stále jenom vymlouvá dokola. Jo, asi, a on si to sám uvědomuje, a i proto se to snaží ignorovat a podobné věci, ale moc mu to nejde a lidi mu to dávají sežrat, což je samozřejmě dobře. Tak já jsem se během včerejška naučil velice dobře bojovat, dávat ty rozkazy, příkazy a tady tyhle pičoviny.
uhýbat střelám, uhýbat kulkám, uhýbat varlatům, no prostě všemu. Ale jeden náš trouba už umřel. Tady ta kráva. Aha, a za chvíličku umřu já. Teďka mi dali teda celkem na prdel. Vím, že jako nebo já, on teda Stigur, což mě potěšil, říkal, že kouká na moje videa, že ho prej bavím, což samozřejmě vždycky udělá radost, že když slyšíte takhle o někom, že řekne, že ho bavím. No a jinak se tam o mě vlastně zbavilo pouze na to téma s tím, prostě s tím fightem, vzduch, prostě klasika, tam leo to svoje. Což ale Stigura moc nezajímalo, což je i dobře, že se do toho nechtěl nějak pouštět tady do téhle debaty, což prostě udělal jině dobře. Ty vole, já jako nechci machrovat, ale včera, když jsem obsazoval ten druhý reaktor, tak jako beze srandy jsem se s tím jebal tak, ty vole, tak 6-8 pokusů. A tady dívejte, jsem to dal teďka na poprvé, vole. A do piče, tak nedal. Můžete vidět vpravo nahoře ty červené tečky, to jsou všechno nepřátelé. Ono jde o to, že mě, vole, celkem rychle dochází ty, vole, náboje. Což jako je celkem v prdeli. Že bez nábojů, vole, se blbě bojuje. Já nevím, jestli o tom víte, ale že když člověk nemá náboje, je to prostě celkem pičivé to bojování. Jinak strašně se mi v téhle hře líbí. Koukal jsem i na livestream Indiana, jak hráli, nebo jako té herní pičoviny Indian. Já si přepnu zbraň, tady na blízko si dám kulásek, ty vole, jsou úplně vedle mě, ale vypadá dobře. Pavel by se přijel podívat na zápas. Jo, to jsem ho taky slyšel, no. Bohužel přijel, ale to by nějaký zápas se musel uskutečnit. To by si nějaký dotečný člověk musel nechat přišít koule. Já mám teďka štěstí, že jdou všetci ne do mě, ale do mých spolubojovníků. Ale stejně umřu. Jak vidíte, už umím uhýbat, ale bohužel teď mi je to piču platný, protože jsem umřel, kurva. Ale bylo to chlup, vole. Hej, já totiž s tím Stigurem, s Pavlem, já jsem si s ním kdysi dávno, tak asi před půl rokem psal. On právě, já jsem napsal totiž na Facebooku na fanpage, že jedu do Olomouce, a nevím, jestli do kina, nebo někam do Globu. A on mi napsal, že má zrovna cestu kolem, jestli bychom se nemohli sejít a pokecat. A vím, že nám to nevyšlo. Vím, že říkal, že během toho týdne dvakrát přijede, abych se mu ozval, vím, že nám to jako nevyšlo. Ale ty vole, jako jo, hele, s tím člověkem bych se velice rád viděl, protože ty vole, jako v 90% o čem on mluví, tak fakt mě to baví a hlavně jako mám s ním celkem stejný totožný názor, jo, ne fakt frajer. 5000 můžeš žít senka. Nebo kam jdeš? Ty jdeš ještě pracovat? Aha. Peťulina je tady se mnou v místnosti, chuděra musí pracovat, dělá uzávěrky nebo něco a bohužel to má, jak se tomu říká, hraniční čas, prostě nestíhá. A navíc jí spadl komp, tak přála jsi něco? Jak padají hvězdy, tak když padají kompy. Jinak včera se Peťulině stala jedna brutální věc, fakt jako, není to vůbec vtipný, ale ani neřeknu teda, co to je, ale těšte se na denní vlog ze včerejšího dne a dnešního, což cca vyjde za 15-20 dní, takže jako máte čas. Ale jenom chci, že se máte fakt kurva na to těšit, protože to, co se zase tyhle včera stalo, no na pojebání. Já, jak budu mít level up, tak musím ty vole nějak, aby ti moji spolubojovníci něco vydrželi. Ono jde o to, že já teďka ještě z těch spolubojovníků, aha, ona tady přiletěla další vesmírná loď s těma parkantama. Ne, nejdřív zabijem tohodle. Ty vole, jsem se netrefil do kundy. Tam nemáš medigel, jak v minulých dílech, že si je pomocí toho je i na dálku oživil. Hej kámo, já nevím, já si myslím, že možná tam bude, ale já jsem zatím úplně na začátku té hry, jo. Já když se podívám na skilly, tak já tady mám combat, biotic, technologie nějaký a já mám všechno teprve na začátku. Snažím si to teďka všechno mrskat do combat fitness, abych měl jako nějaký bonusy. A jestli ten medigel tady někde bude, já si myslím, že ano. Bohužel, jak říkám, mám zatím jenom dva spolubojovníky. Tady tu Koru. A tady tohle Liama Nisna, vole, co má pičo nějaký, vole, nějakýho hajzla místo vlasu, nebo nevím, co to je.
A jakmile budu mít větší počet jako spolubojovníků, budu si moc vybírat, tak přece jen to bude o trošičku lepší. Protože, rozumíte, já rád bojuju s Kroganem, vole, když má prokovnicu a kryje mě na blízko, jo, a podobně. Mít v týmu odstřelovače taky není vůbec na škodu. Ten je mrtvej, nebo? A to máme menší bug. Ty vole, další lodi, tak děláte si prdel. Tak, dám ať na něj zaútočí, jo. Jak můžete vidět, tak už jsem bez nábojů a už jsem jako lehce v chundě. Ten kulomet, ten jde strašně rychle pryč, jo. Dobře, dobře! Bohužel ty rozkazy těm mým spolubojovníkům se dávají celkem na piču, ono jde o to. Počkej, tak pojďte sem teďka. Jo, ono jde o to, že já jim dám rozkaz, ať na někoho zaútočí, jo. Oni se pak strašně blbě stahujou a jsou strašně na ráně a jako podobný chujoviny. No jako, možná se do toho ještě musím dostat, jo, nebo nevím, možná je to i tím, že máme všetci nízký level, a proč mám rozmazaný obrazovi? A vidíte, že prostě oni ho nechají doběhnout to pičusa. Rosekej ho, dělej, ty vole. Dobrý, dobrý, dobrý. Bojujte dál, parchanti. Zatřete tady tohodle. Já je nesmím prostě ke mně dostat na blízko, protože ještě nemám brokovnici, nemám žádný tady tyhle věci. Lidi, jak dobojuju, všechno přečtu, be cool. Ovšem, vole, já už zase píče nemám náboje, bo. Bo dochází on. Něco se pálí? To je zvenku, já mám otevřený okno, víš, miláčík. Možná sousedí to pijou, nebo nevím. Je to možný, ale ty si chceš tak zavřít. Tak. Hele, teď se nám celkem daří, ať už bychom to mohli dát, doufejme. I když, ty vole, já potřebuju si to, já fakt tu postavu si ještě potřebuji vylepšit, protože... Trefil jsem ho, nebo ne? Jak vidíte, Liam už je mrtvá, prnda blbá. Ono jde o to, že jak zabijou moje spolubojovníky, tak se rozběhnou všetci na mě, vole. A to samozřejmě jsem v kundě. Dobře, dobře! Tak je škoda, že tady se nemůžou oni navzájem, ty vole, oživovat, což mě přijde, jak kdyby lehce stupidní. Jo, proč, ty vole, prostě oživ tu krávu, kámo. Nevím, kdo tady teďka s kým bojuje, ale vidím na mapě, to vlastně vidíte nahoře ty červené tečky, že tady ještě, jo, tam je. Kora je zase mrtvá, ty vole. Frnda, ta by radši neměla bojovat, ta by měla zůstat, ty vole, doma v kuchyni někde. Hej, odkaď, odkaď, prečo? Ty vole, tady ještě jeden pičus, dějte se. Ovšem, jak jste si teď mohli všimnout, nádherně na pána jsem, vole, se naučil uskakovat, uhýbat. To prostě musím na tuhle obtížnost, fakt to musíte hrát jako srap. Hej, kámo, nejdřív potřebuju zabít. Tohodle. Já jsem debil, vole, já se netrefím, no, tak teď. Aha, a jsem zas mrtvej do piči. No, tak ještě nejsem naštěstí. Ale tohle bylo sakra ochlup. Já si musím teďka počkat, až se mi doplní štít. Počkej, já jsem si dobral náboje. Tady v téhle bedně totiž máte náboje, což mi doporučil jeden borec na YouTubeku mi psal. A jsou mrtví oba dva moji spolubojovníci. Kokoti. Ty vole, tam trefu takovou škvírkou, že tam stojí jak pičus. Tak, co píšete? Zdravím ve spolek, Danaso si taky tě zdravím, ale Sofin. Psruch tam psal, že prý dva lidi odešli z fitka, protože prý furt natáčíš a nevěnuješ se jim a proto vám krachuje fitko. Jako víš co, tak smíchu, sám se tomu směješ a... Hele, já jsem natočil Ask, dneska večer ho vydám. A tam právě se mě jeden borec ptal na takovou zajímavou otázku, na kterou jako i odpovím. Ale víš co, i tohle je prostě kec, jo? Ale jistě všetci víte, že Garfield básnil o tým, že chce fitko, že si chce udělat fitko, ale že se bojí, vole, skrz peníze a podobně. On mi prostě závidí, jo? A proto do mě takhle reje, proto si vymýšlí takovýhle hovna. Ale jako víte co, mě to nevadí. A co o mě baví, píčusek? Tak, ještě stále si chorý. No kámo, stále nejsem jako úplně 100% ready.
jde o to, že já furt chrchlu, ochu nějaký brutality zelený, ty vole, ze sebe. Sopel jak hajzl a prostě ty vole, jako nevím, no prostě úplně zdravý nejsem, ale naštěstí už, jako mě to neomezuje k tomu, abych nemohl dávat pořádný hardcore sci-fi tréninky, ale furt to není ono, jo, furt je to celkem na prd. Hit me bar, zdar Karlo, jaký máš názor na kreatin? Nazdar šéfiku, hele, kreatin patří prostě k základním suplementům už ty vole několik desítek let. A jako víš co, já ho tam brzkám, dejme tomu dvakrát, třikrát do roka si prostě udělám nějakou kreatinovou kůru, jo, takže asi tak. A prostě jo, kreatin, vole, není špatný, kreatin, vole, dobrá věc. Samozřejmě monohydrát, jo, krealkalin, etylester a tyhle pičoviny, na ty bych se úplně vykašlal, ale monohydrát úplně v pohodě. Foguson, zdar Carlos, nazdar. Tady to je nějaká bariéra, to musíme nejdřív rozjebat. Nebo nevím, co s tím. Do prdele! Počkat, jo, dobrý. Tak naštěstí se nic hroznýho nestalo. Jsem se řekl, že umřu a že budu muset znovu tady ty parchanty zabíjet znovu. A pozor, co máme tady? Co jsem teď ty vole udělal? Tady asi něco špatně, to asi musím zapnout až potom, jestli to chápu dobře. Takže to nejdřív proběhnem. Hele, takže jako s tím Pavlusem Novákem alias Stigurem, třeba se s ním ty vole někdy uvidím, natočím s ním něco, jo, jako nějaký prostě denní vlog, o něčem pokecáme, proč ne, navíc si představte, on už je teda, nevím, kdo ho zná nebo nezná, je to teda začínající youtuber, nemá, nevím, jak to nazvat, to je jedno, to je úplně podstatný, starší borec, typek je mu, myslím, přes 40, teda doufám, že jsem teďka, ale kolem 40 mu bude, a točí jako hlavně, nebo prakticky jenom vždycky z auta. Občas právě má doma livestream, jinak 90% jako věcí točí z auta. Ale jak říkáme, on prostě kecá o všech možných jako tématech, třeba i o politice a podobně, což teda je absolutně mimo mě. Ale jako říkám, mě to ty vole baví a vždycky o čem vykládá si rád poslechnu. A to jsem chtěl říct, že představte si, že třeba i on jako porec se ho tam tady na hry, tak říkal, že třeba paří zrovna Mass Effect Andromeda, vole. Takže to vidíte, vole. Jo, já tady přes tu hajzlárnu neproniknu, vole. A já tady musím... Jo, já to musím oskenovat, já jsem píčus. No co tady musím, ty vole, ještě udělat? Scan complete, vole. Píčoviny, kolotoče. Ptám se, protože jsem ektomorfní typ, takže bych ho jednou za čas vzal. Vole, jako jednou za čas, ono, tam by se jako měli dávat nějaký pauzy, jo, s kreatinem a podobně, ale jako jednou za čas, vole, víš co, to můžeš sypat klidně co 3 měsíce, vole, si tam něco, vole, namrskat. Tak počkej, tady asi musím se skočit, nebo si tady použít, ty vole, tenhle generátor, abych to vypnul. A jo, dívejte se, aha, bude zřejmě ukázka. Hej, vole. A kurva, už je tam, vole. To bude určitě Krogan. Sadím se s váma o co chcete, že to bude nasranej Krogan. Co jsem říkal, kurva? A to bude náš spolubojovník. Doufám, že to teda není nějakej posun. Ne, je to Krogan. A nevím, proč mě tady ti parchanti připomínají moje želvy, co jsem měl jako malej, vole. A pána. Příchod jak hajzl. Tak, Fox Hudson, kdyby si potřeboval poradit Mass Effectu, tak se mě zeptej příště. Přišel jsem na bomba věc, kde se učíš nové věci a zároveň vyrobíš. Takže hodně skenuj. Tak tam máš, ne? Jako hodně dobrý crafting. To vím. Aleš Sofín, no on ty pátky dělá docela pravidelně. Tentokrát měl stream v pondělí, protože ho v pátek chytli záda, ale streamuje ty pátky. I to jsem ho tam slyšel říkat, jak říkám, jsi to viděl celý. Jako hele, celá upřímně, fakt mě to bavilo, jenom teda jedna věc se musím přiznat, že mě trošku srala, nebo já to řeknu na rovinu, mě srala hodně. A to, jak furt pouštěl tu znělku. Hej, poprvé, po druhé i po třetí, to bylo vtipný. Pak už je to fakt strašně sralo. Jako ono svým způsobem jako celek to jako taky je vtipný.
Ale pak vždycky, když už řekne, pustíme si zase znělku, pustíme si opět znělku. No já už jsem teda nevím jak ty Aleši, jako říkám, v začátku to bylo vtipný. Ale pak už spíš říkám, ježiš, no ty pičo, no to si dělá prdel. A jako, je to, je to úplná blbost, jo. A to mi tam chce sralo, fakt jako. Fox Hudson, Krogana si vem hned do týmu, na mise je cool. Ty, já co jsem se díval, tak prej největší frajerka tam je ta šmoulinka, která byla v předešlém livestreamu, jak jste mohli vidět. Nevím, jak se jmenuje, ale taková ta modrá avatarka, ona mě přijde trošku dětinská. Ale ta je prej hodně dobrá. Každopádně já určitě chci Krogana, vole. Krogani to jsou největší, vole, řízci. Bez Krogana, vole, do hospody nelež, vole, až se ucho utrhne. Víte co? Good. Jinak ty, vole, jsem se díval, že dneska vyšla hra, jak se to jmenovalo, Vikings, něco of Asgard. Nová Diablovka, vypadá velice dobře, ty vole. Uvidím. Uvidím, možná si ho příští měsíc, ty vole, možná si ho příští měsíc, ty vole, pořídím, uvidíme. Ale já totiž Diablovku miluju, to jist, asi jistě víte, dokonce Diablo 3 jsem dohrál na platinovou trofej, představte si. A kurva fix, jako možná si to fakt pořídím. Takže dobře, jdeme skenovat. To je, vole, krysa, ne? Nebo co to je za, to vypadá jak krysa, ty vole. Tak, máme tady něco oskenovat a podobný chujoviny. Ono jde o to teďka, že já, jak jsem furt na začátku hry, tak já ještě absolutně si tady nemůžu vybírat nějaký zbraně, jo? Říkám někoho do týmu a tyhle chujoviny. Což možná třeba i pro vás, co na to koukáte, může z začátku působit, že je to takový jak kdyby i nudný, jo? I RPG prvky jsou odbity a podobně, ale opravdu lidi to tak není, jo? Postupem času jako to je hodně, opravdu hodně, No rozšířený. No zkrátka je tam strašně moc prvku, jako co jde a nejde dělat, ale fakt jako je to ten styl hry, že musíte dočkat času, jo? A jenom prostě jen tak jako pro pořádek, abyste věděli, že fakt třeba vemte si, že máte teprve čtvrtý level, blablabla, ale to všechno se teprve rozjede, lidi. To všechno se teprve pomalu, ale jistě rozjede. Tak, tam mi napíču furt to jenom Lešitla šmoulinka, OK. OK USA. Ale může, stačí vždy přijít k té kopuli. A tam si můžu vyměnit ty spoluhráče, to vím, kámo, to vím, no. A i zbraně a podobné chujoviny. Tak, jo. A tady teďka budeme muset zprovoznit třetí generátor Quade, aby jsme osvobodili Mars. Prostě úplně přesně jak v Total Recallu. Takže teď nám to ukáže, že nám chybí nějaký píčoviny. Co to je tady za hnusný světla, vole, z toho. Takže my teď musíme vyšplhat. My teď musíme vyšplhat na nějaký tyhle věže. Ano. A tady nahoře bude právě nějaký hieroglyf, který pak musíme obsat. Píče, vole. Teď já si prdel, vyskoč tam, ty parchante. Dobře. Tak. Dobrý, tady vyšplháme celkem v klidečku. Tak, a ten první hieroglyf máme tady. Tak, teď ho oskenujem. A máme první a ještě musíme získat druhý. A ten je... ten je asi někde v piči, nebo nevím, nemůžu ho najít. Tam je, tady. Co jo, já jsem se lekl, ty, co se děje, dobrý, teď jsme jenom přešli k první radiaci, což je úplně v pohodě. Hop, a je tu holotrop. Tak, a uvidíme, co se teďka stane, to bude vlastně první hlavní mise, co bude mít jako hotovou, kromě tutoriálu nebo kromě počátku. A tady máme platinu, seber platinku, kámo. Tak a počítám, že teďka opět přiletí nějací parchanti nám to jako pokusit se zhatit, ale my si jistě poradíme. Jo.
Serko 21, zdar Carlos, reaguješ? No tak jako většinou jo, zkus to. Uvidíme, jestli budu reagovat. Jinak v dnešním Asku je to myslím, že 6. díl, pokud se nepletu. Ask Carlos 6, nebo už 7. Jo, teď si nejsem jistý, ale no zkrátka vidíme dnešního dne, to je 28. března. A bylo tam spousta otázek lidí, ten Ask trvá ty vole bez 3 minut hodinu. Což je teda strašně moc. A byla tam jedna otázka, jeden dotaz, ty vole. Hej, počkat, už to mám nebo nemám? Asi jo, ty vole. Byla tam jedna otázka, jeden dotaz, který fakt jako jsem se rozpovídal. A pak, když jsem si to pouštěl znova, tak normálně se mi stalo poprvé lidi, úplně poprvé, že jsem nevěděl, jestli to mám přímo nějak, ty vole, radši sestříhnout nebo něco. Nebo to, že já moc sestříhávat, tady tyhle pičoviny neumím. Ale byla tam fakt jako jedna věc, u které jsem si řekl, ty vole, snad jsem to nepřehnal, to, co jsem tam říkal a podobný chujoviny. Jenom vám řeknu, že se to týká islámu. Tam totiž byl dotaz nějakého borce, co bych dělal, kdyby moje dítě vzývalo islám, vole, takový chujoviny. A já jsem se o tom rozpovídal trošku víc. A asi, já nevím, 5-7 minut jsem o tom mlel. Ale já jsem to pojal trošku jinak, no a v pár věcech jsem to řekl zřejmě hodně radikálně. Fakt uvidím na to ty reakce, no, to jsem hodně zvědavý, vole. Tak, půjdeme zpátky do Buginy a dojedeme asi k tomu, kam vedou všechny ty tři blesky, nebo tady ty vole paprsky, nějaký pochcany. Ale Sofín, on jí tak často nedává, to jen proto, že si to vytvořil sám, no. Jo, jasný, no, jako on, já jsem to slyšel, že z toho má radost a podobně, jako já to chápu, ale říkám, fakt už je to potom sralo, jo, s tou znělkou u toho Pavla Nováka, ale to je úplná drobnost, to je úplná chujovina. Tak lidi, uvidíme, co se teďka bude dít. Dojedeme senka. Na místo určení jebat islám. No tak nějak jsem to taky řekl, jo, jebat islám. A islámský stát a sekání hlav. No lidi, já teda jako jenom tak v rychlosti jsme u toho islámu, tak jenom řeknu jednu věc, já jsem teďka onehdá viděl video, co sdílel nějaký borec na YouTube, no se pak smazalo. Ale to video jsem stihnul uvidět. Na Facebooku už to video neuvidíte, ovšem určitě ho budete moci spozorovat někde na nějakých takových těch fetiš stránkách, jako jsou agresoři a podobný chujoviny. Tady můžu si to. Normálně malí děcka. Malí děti, tak ty volá nevím kolik, 4, 5, 6 let, možná 7, 8, no tak nějak, fakt jako úplně malý haranti. Jak tam vole jeden kluk podřezává nějakému reportérovi hlavu, druhý jak prostřelí hlavu jinému prostě reportérovi, nebo nějakým jako vězňům. No fakt jako brutální, jako tak neskutečně hnusný věc, jo. Co je tady doma? Já to zkusím oskenovat. Scan complete, OK, tady máme nějakou pičovinu. Xerko 21, Carlos, kolik potřebuješ na splacení fitka, myslím nějakou hypotéku či tak? Rád bych ti pomohl to doplatit, fandím ti a děláš mi radost, každý večer mám na co koukat na opravdu dobrého člověka z YouTube v jednom. Xerko 21, hele, velice, velice si samozřejmě v prvé řadě cením tvé jako podpory, nebo toho, jako, že se ti líbí moje videa, že na mě koukáš, to si opravdu nesmírně cením. A na splacení fitka. Já tam mám ještě na splátku nějakých, ty vole, 420 tisíc nebo kolik, jo? Takže počítám, že asi milionář nejseš na to, abys mi to pomohl splatit. Ale já to samozřejmě splácím jako... Hele, ono jde úplně jednoduše o jednu věc, jakmile splatím, co se teďka splácí. No tak v prvé řadě se jako udělá jedna věc a to je hned to, že vesměs mi stoupne výplata o, ježiš, abych nekecal, o nějakých necelých 5 tisíc, jo. 4 tisíce... No, 4400 teda, úplně přesně, mi stoupne vyplata, jo. Že teďka splácíme nějakých necelých 9, máme to samozřejmě s drzým čertem, s mým kolegou, spolumajitelem. Jo, to znamená, že my si to jako rozdělíme, že prostě ty prachy na to mrskáme z našich výplat. To je jako logické. Na půl, to znamená, že když je to necelých 9 tisíc, tak každý dává nějakých 4440 korun. Ale jak říkám, jako tam máme kámo na doplatek jako 420 nebo kolik tisíc, jo. Tak jako, hele, jestli seš milionář, tak jasný, tak prosím tě, jestli budeš tak hodnej, tak jako já budu jedině rád, jo, ale ono je rozdíl mi poslat donate, vole, 30 korun, 50 korun, stovku, občas mi nějací blázni pošlou 5 kilo, jo, párkrát už mi nějací blázni poslali donate litr,
jo, což samozřejmě nesmírně cením, ale tady se bavíme, ty vole, o jako brutální velké částce. A pozor, a jsme tady. Adam 333331. Také auto chcem, a já, nebo slovenské cesty jsou v piči. Tak jako co si budeme povídat, ono i ty české cesty nejsou dvakrát dobrý, vole. Pičo, co je to tady za hostýho, ty vole. Nevím, co to je, ty vole, ilumináta nějakýho. Pičo, on se umí zneviditelnit zas. Jsou hovara. No, tak to si děláš prdel. Hej, to si děláš prdel, kolik tady těch hovat je? Hej, tak teď jsem to asi lehce dojebal. Obávám se, že asi zhynu. Když oni jako, dobrý, správně, tak útočte na černýho, ano, útočte na černýho. Ty vole, asi musím přehodit zbraň. Tady na blízko ten kulásek nebude špatný. Jenom co tady ty potvory zabiju, tak vám hnedka odpovím na vaše dotazy, nebo na to, co píšete, přečtu. Vole, dali jsme je, poslední a je to. Ha! Na pána! Tak. Sebereme věci. Alež Sofín, všiml jsem si, že máš na hodinkách stále zapnutý ciferník. To se ti hodinky nevybíjejí zbytečně. Ty jako vybíjejí, ale prostě mi se to tak líbí. A já je každý večer, když jdu spát, tak sundám a dám je na nabíječku, jo? Takže já už jsem tak naučený a takhle mi to kámo vyhovuje, jo? Hele, mimochodem, když jsme u toho, tak ty hodinky i telefon budu za chvilku prodávat, jakmile vyjde Samsung, ten novej Samsung, a teďka vyšly Samsungy Jiri 3, takže teďka ty dvojky i s mobilem budu prodávat. Mám tam na ně ještě 10 měsíců nebo kolik, myslím, že 10 měsíců záruku, to znamená, kdyby měl někdo zájem, a to pak ještě napíšu na Facebooku a podobně. Tak, co se děje? Jo, ty vole, dělá most, nebo co to je za hajzlárnu? Pičo, to mají dobře udělané. Aha, rozumím, neřeš to, že nejsem milionář, mám nějaké firmy a nějaké akcie držím, takže o penězích není nouze. Spíš, jestli mě nějak kontaktuješ, nebo mi dáš na tebe tel číslo, pošlu ti to bez problému. Už nad tím uvažuji 2 měsíce, občas takhle pomáhám i na postižené děti. Dočtu to, samozřejmě chci pomoct i tobě. Můžeš mít peníze klidně během 2 dnů, ale musíme se domluvit soukromně. Nic za to chtít nebudu. Jen když na mě občas nezanevřeš a budeš tvořit dál. Xerko 21 jako do piči. Life support, vole, já umírám. Rychle do lodi. Hele Xerko, jednoduše. Samozřejmě, očividně, jestli nejseš nějaký joker, což teda pevně věřím, že nejseš. A což ten typ člověka, že pomáhá i právě, jak jsi napsal, postiženým dětem a takovýhle věcí, je to samozřejmě neskutečná. Tady tohle mě vždycky přijde jako taková největší, nejkrásnější lidská vlastnost, jo? Když člověk, když už má i ty peníze, tak je ochoten je dát i na nějaké takové věci. Každopádně, hele, jednoduše. Ostatně já mám na Facebooku jako i napsané telefonní číslo, ale jestli máš Facebook, já umírám, já musím rychle někde doběhnout. Tady je ta šmoulinka. Hele Xerko, já mám Facebook, tak mi když tak napiš na fanpage nebo na osobní Facebook a jako napíšeme si tam, jo, ale jako víš co, říkám, tady se... Počkat, co tohle je? Jo, to jako pokračuju dál v misi. Ovšem, jak říkám, kámo, tady se nebavíme o nějaké částce, jako že by to byl support za pár tisíc, jo, to jako je neskutečná částka. Ovšem, jak říkám, napsat jako takhle si samozřejmě nezávazně vždycky můžeme, jo. Ale jinak, když na mě občas nezanevřeš a budeš tvořit dál, pokud jde o tvorbu a podobně, tak jako já nemám důvod s tou tvorbou přestát, jo. I když samozřejmě párkrát jsem byl skrz nějaký věci nasranej a takovýhle věci, víš jak to je. Ale mě to baví a já chci tvořit dál a stále to tak nějak přináší ovoce. Teďka jsem... Nebo už zase ne, já jsem překročil na YouTube hranici 8000 odběratelů. Teď mi to zase kleslo, protože měl jsem nějakých 8004, teď mám zase nějakých 7996 nebo kolik. Stále to takhle habruje mezi 7-8 tisíci. Ale víš co, baví mě to, prostě dělám to velice rád, takže nemám důvod s tím přestat. Navíc samozřejmě je to i reklama v tom,
v tom způsobu, že díky tomu, že jsem tak nějak na internetu, na YouTubeku, na Facebooku známý, tak právě získávám nové klienty a podobné věci, takže ono je to v ruku v ruce s mojí prací, jo? Píšeš dál, pořešíme to po telefonu, můžu ti po streamu zavolat klidně, jestli tam máš to číslo, neřeš tu částku, prostě ti to pomůžu odmazat, vím, jaký to je být zadlužený. No samozřejmě však to je dluh, dluh jako takovej nikdy není prostě, to není prdel, že ano. Ovšem, prakticky, kromě léta, kromě 3 měsíců v létě, kdy prostě samozřejmě to fitko jako je slabší, protože lidé jako chodijou někteří, většina, nebo takhle, fitko funguje tak, že máš stálou pravidelnou, kurva, co je? Máš stálou pravidelnou klientelu. A občas chodí nějací noví lidi, občas chodí nějací jako na pár měsíců a takhle. No ale přes léto do toho fitka vesměs chodí akorát právě ta stálá klientela, ale ti noví moc do fitka nejdou, protože ti radši jdou někam ven, k bazénu, nebo si zaběhat, nebo prostě si projít po venku, protože je venku pěkně. Jo, to znamená, že třeba přes léto, když ještě zaplatím ten dluh na to fitko, no tak je fakt, že já mám sotva vyplatu 15 tisíc, jo, jako to je pravda, to jsem teďka přes léto měl, uvidím, jak to bude tohle léto, což už samozřejmě není sranda, jo, vzhledem k tomu, že mám, jaký mám výdaje ohledně žrádlo, nájmu a podobných věcí, tak to prostě není sranda. Na druhou stranu třeba ostatní měsíce se prostě nemám špatně, jo, hele, přes zimu mám prostě jako čistě pro sebe, jo, dejme tomu tady 25 tisíc, když všechno zaplatím, tak mi zbýde furt třeba ještě 12-15 tisíc, což je prostě krásný. Jo, ale někdy to není prdel, někdy zase je, to je těžký. Ale sofín. Xerko, tleskám ti. Jako hele, jestli to není joke, jestli jsi fakt takhle jako, takhle představa, že mi nějaký člověk takhle podpořil, absolutně kámo, nevím, co bych jako dělal, jo, protože to prostě já nevím. To je jako něco takového, asi to ani nedokážu představit, že by se mi najednou něco takového stalo. Ale hele, není problém, prostě po live streamu říkám, na Facebooku mám napsané telefonní číslo. Ostatně já ho teďka můžu nadiktovat, jo, protože já ho mám i veřejný, protože mi volají klienti a podobně. Takže si máš tušku papír nebo něco, já ti ho teďka nadiktuju. A jako není problém samozřejmě si zavolat a pokecat. Takže, telefonní číslo osobní. 774-650-666. Znovu 774-650-666. Mám ho i na Facebooku, na fanpage, jo, takže není problém. Xerko píše Alešovi, není potřeba tleskat, pomůžu mu rád, když pak o tom natočí video a zmíní mě, že jsem mu pomohl, potěší mě to víc než cokoliv jiného, takže Carlos dej vidět, nebo řekni, kde máš číslo a jestli ti můžu třeba ještě dneska zavolat a může se mnou na 100% počítat. Fox Hudson, cítím struhovinu. Hej, zcela upřímně, Fox Hudson, mě to jako taky napadlo, hej, bez srandy mě to taky napadlo. Prostě si to není převlečený pstruh, jako bez srandy, jo, já vím, že to možná trošku nahulváta, ale jako tohle, napadlo mě to. Na druhou stranu, hele Xerko, to, že bych samozřejmě se o tom zmínil, tak jako to je snad joke, jo, kdybys tady tohle udělal, ty vole, tak natočím obrovskou sérii videí a samozřejmě bych i za tebou zajel, ať už bydlíš v jakémkoliv kraji České republiky, šel bych ti, ty vole, potřást rukou prostě a jako neskutečně ti děkovat, protože bys mi vesměs jako ulehčil život, no jako kurevsky bys mi ulehčil život, to, prostě to nemá cenu o tom nic jiného říkat nebo nic jiného jako řešit. Takže asi tak, jo. Takže to není to o tým, že bych, jak rozumíš, to by byl denní vlog. No lidi, dneska se stala taková maličkost, jeden člověk mě chtěl podpořit, tak mi doplatil dluh z fitka. No a teď se budeme bavit o dalších věcech, jo. Říká, to prostě to bych za tebou zahrát už pít, když kdekoliv a to by se řešilo trošku jinak, kámo. Xerko, mám tvoje telefonní číslo, v kolik ti můžu zavolat, abych tě nevyrušil teď při streamu. Hele, tak jakmile dostreamuju, Tak si můžeme brknout, jako to samozřejmě není problém. Fouzu co, cítím struhovinu. Foxu, co ne, ono jde o to, že v dnešní době internetu, kdy internet je opravdu velice zlé místo, jako se nedivím, jo. Člověk fakt musí být ve všech věcech obezřetnej. A víš co, třeba opravdu je Xerko, ty vole, jak se tomu říká, filantrop. Nebo prostě cokoliv, chce pomoci a podobně, obzvlášť když napsal, že prostě občas pomáhá, že pošle peníze jako na nějakou charitu a podobně, jak říkám, tohle je nejvíce šlechetná věc, co kdy jakýkoliv člověk může udělat, jo.
Ale samozřejmě ano, člověku se tak nějak v té hlavě řekne, ty vole, co když je to nějaká zkouška, nějaký vole fake nebo něco, borec ho bude chtít podvíst, borec po Karlosovi bude chtít nějaký vole nadiktovat číslo účtu plus vole číslo kreditky vole s pinem a s takovýmahle věcma. Jako víš co, dnešní doba je tady na tohle úplně nejvíc dělaná, na to, aby prostě byly všelijaký podvody a podobný věc. A řekne, prosím tě, já ti ty peníze pošlu, akorát to je velká částka, to ti nemůžu poslat na číslo účtu, opiš mi prosím tě číslo tvé kreditky plus zezadu tamto trojčísly, budeš tak hodnej. No a samozřejmě plno troubu se na to chytne, no a je vymalováno, že ano. Jo, takže jako, to je tak chci zmínit, že jako není prdel cokoliv takhle, až takhle jako řešit a nedávat si pozor. Ale Sofín, ale jo, je to potřeba, ono jestli to není nějaká levá, tak tohle si zaslouží obdiv a úctu. Aleši, ty jsi to napsal člověče úplně přesně, protože jak říkám, jistě vy, co mě sledujete delší dobu, tak víte, jaký jsem, jakou mám povahu a že třeba nikdy jsem neřekl, že mi je blbý, když dostanu nějaký donate, jo, nebo takovýhle věci. Ostatně, kdyby mě to bylo blbý, tak ty donaty si nezakládám, jo. Ale jako v hlavě si to nedokážu tak nějak moc jak kdyby přebrat, jo, protože jak říkám, je rozdíl, když dostanu donate 30 korun, 50 korun, 100. Nejvíc jsem dostal, myslím, 1500 donate, což už jsem říkal, ty vole, taková částka prostě nesmírně děkuji. A tohle, a jako tohle už je úplně něco jiného, jo. Tohle je prostě ulehčení života, jako úplně regulérní. Dobrož, domluveno, ozvu se ti, Carlos. Xerko a Snačka, jak dost do prdele, co to bylo, jsem ale umřel. Ta voda je nějaká těžce radioaktivní. Jasně, hele, jak do streamu, jak budu končit se streamem, tak ti teda ještě řeknu, že mi můžeš zavolat. A no, uvidíme. Tak, zabijeme potvoru. Tak, mám takovou obavu, že umřu. Kurva, se nemám za co kryt. A vidět, co je. Takže klasika, operace lidský štít. Dobrý. Kde je ten černý? Ten je mrtvej? Ne, a ten je tady. Ten. Jak se schovává posera, dívejte se na něj, ty vole. Borka ta tam chuděna bojuje, ty vole. Hej kámo, nevím, jestli ses tam sekl, nebo... A už pozor, už dělá nějaký brutální triky. Ty vole, Star Trekovský jumpy, vole, s jetpackem. Jako špatný tady na té, zatím na té hře je fakt to, že já dávám úplně brutálně málo damage, ty vole. Já do nich musím rozjebat půlku zásobníku, abych jim jako ubral pár HPček, ty vole. Tak ještě je tam jenom jeden. Ale tím se nám fakt začíná dařit, vole. Zhyň! Tak a je to. Tuhej jak žádnej druhej. Jdou tady ti parchanti oskenovat. Nejdou, ale máme tady nějaký ty vole čáry. Nevím, jestli to jsou čáry přes rozpočet, nebo nevím co. Fakt nevím, co to je. A to nás určitě nějak bude informovat. Tak, zapneme tady další reaktor, uvidíme, co se stane. Tentokrát, pro tentokrát. Jo, my tady furt něco zapínáme a postupujeme. Nechápu teda, se přiznám, ten princip toho, co teďka dělám. Jako jestli tady teprve zapnu ten reaktor, nebo... Ale to se dozvíme. A jinak Aleši, jak napsal, no, jako jestli tohle není nějaká levá, tak se zaslouží obdiv a úctu. To už je fakt jako takový těžký, no. Fox Hudson, skenuj, budeš mi technologie z těch pak plány a pak vyrobíš věci. Hej, tak jako kámo, co tady mám kurva skenovat, mi řekni.
Tady ty světlušky, nebo co? Má fakt, kámo, nevím, co mám oskenovávat. A tady jsou nějaký tajné dveře. Tady bude nějaká legendární ultimátní věc. Hovno, nějaký polymer hnusný, já nevím co ještě. Pandarap. Tato hra je fakt popičovka. Já popravdě nevím, jestli popičovka je jako kladný nebo záporný, abych se ti přiznal, kámo. Znamená, jestli jako tu hru urážíš, anebo jako říkáš, že je dobrá, těžko říct. Ale ono celkově, jako to má hodně, opravdu hodně, ježiš, tady je další nepřítel. Opravdu jako hodně rozponuplý recenze a celkově každý o té hře mluví úplně jinak. Hodně sedne každému, no. Ale fakt nevím, jestli je to jako Pandarap, je to plus. Jo, takže jako ji chválíš. Jo. Ale pak popravdě nevím. Pito, popičovka, vole. Popravdě to se slyším poprvé, tohle slovo. Popičovka. Ta hra je fakt popičovka. OK, kámo. Popičovka. To je, vole, to si musím zapsat, vole, jako nový slovíčko, vole. Popičovka. Tahle hra. Ježiši Kriste. Zhyň. Tahle hra je popičovka. Jako jo, ty to dobře uznávám. Ty vole, umírám, kurva. Přišel jsem o štít. Staní. Ty vole, jsem kurva, odkud mě zabili ty parchanti. Snad nepůjdu moc, vole, z toho, nepůjdu někam z checkpointu, vole, z dálky. Do piči, právě se mi rozjebal satelit na TV. Kámo, pamatuj, válka je horší, vole. Podle mě je dobrá tato hra, uvidíme. Brzda jedná, zdar Carlos, čumím na stream ze včerejška a tady nový stream. Vidíš, nestíháš to sledovat, no. Ono teďka totiž má takový období, že vždycky si najdu aspoň chvilku, aspoň trošku, aspoň kousek času, abych si zastreamoval. A to nevadí, víš co, pak zas bude pár dnů, když streamovat nebudu, tak to roženeš. Pardon. Dneska jsem objednal lístky, v pátek jdu s Petulínou na film Život, což je taková vykrádačka letřelce, tak uvidíme, jak to je nebo není dobrý. V sobotu mě čeká prasečák, takže to taky nebudu mít čas na streamování. Ty vole, už zase umírám. Hej, oni ubírají strašně moc HPček, ty vole, ale úplně jako neskutečně. Jsem skoro mrtvej, kurva. Štít potřebuji, aby se mi doplnil. Ježišmarja, kámo. Zabij toho šmejda. Dobrý. A vy začněte bojovat, ty vole frajeři. Jako ta umělá inteligence spolubojovníků je někdy fakt úplně, ale kurva, ale úplně těžce retardovaná, ale jako fakt někdy úplně strašně moc. Na jsem zase mrtvej do kundy, vole. Ještě mi zbývá pár HPček, ale ty asi půjdou rychle do análu. Odkaď? Zezadu mě rozjebali, dívejte se, vole. A jsem tuhej. Do kundy! Já tam nesmím tak moc běhnout, já je musím prostě pozabíjet pomalu, vole, zezadu. Tohle je strašně těžký, vole. Jak můžete slyšet, stále mám v krku nějaký, vole, hematom, pičo, nějaký úplný nádor hnusnej. Tak. A já je musím odstřelovat třeba odsaď, nebo nevím odkaď. Ne, nejdřív musím zabít tohohle creepa. Dělejte, rozsekejte ho. Tak, dobrý. A teď kousek couvnu. Tak, a odsaď je budu všechny zabíjet. Ty přestaň kecat černej a běž, vole, dopředu. Dobře.
A pozor, tady máme dalšího. Forzucon. Skedovat nemusíš furt, vždy se ti rozsvítí nějaká ikona, když je něco poblíž. Já na PC to mám v levém rohu, mi začneme blikat třeba písmeno T. A vím, že se má něco skenovat. A my to máme vlevo dole ukázaný, že se má něco skenovat. Maria. Dobře, dobře. Hej kámo, ty tam svou spolubojovnicu necháš takhle... Takhle ve štychu, vole. Parchantére, vole. Zapte tohodle. Tadyhle jsou akorát anténky. Vole, dodělejte ho, doražte ho, kurva! Dobře, tak a je tady, ještě dva tady jsou. Já si jen teď musím dát pozor, aby mě nějak, vole, ze zadu nejebali. Dobře, a máme posledního. Ale Sofín, já jsem také na vozíku, tak jsem poznal, jak dobré, tak špatné lidi, co opravdu chtějí pomoci a kdo ne. Jako, hele Aleši, ono to je totiž o to, že... Když si to vezmeme, my jsme se o tom bavili z toho pohledu, že takoví lidé, co jsou mezi námi, co takhle pomáhají, si zaslouží neskutečný respekt a všechno kolem, OK. Na druhou stranu, teda teďka, když si to vezmeme obráceně, tak si vem, co to je za hyeny, kteří tohle využívají k nějakému joke, k nějaké, vole, blbé, stupidní srandě a prostě k tomuto, jo. To zas pro mě jsou na druhou stranu úplně ty, vole, ty největší skety, nebo já fakt nevím, jak to nazvat, diskety, vole. Já nevím fakt, jak co, ale to jsou možná úplně krásně dvě strany mince, úplně přesně černá a bílá, prostě charaktery některých lidí, no. No prdele! Vylez! Že jsem ale umřel, vole, radioaktivní voda mi zas, vole, mě zas potahala, vole. Brzda 11. Zradil mě telefon, žádná zpráva, nic. Prasečák, ty hade, to já až 1.6. se nažeru, závidím. 1.6. Umřel bych, kámo, ti říkám. Říkám ti, že bych umřel, vole. Jako představa, že bych měl mít prasečák 1.6. Umřel bych. Normálně na rovinu bych umřel. Prostě bych umřel. Staní ne ze zadu, jako myslím v téhle hře, že mě ty... Hej piče za... Hej, to si děláš prdel. To si děláš prdel, ty vole. No, pičo, tak to je ochu, to je konec, vole. Fosucon, spoiler, teď se nacházíš v kopce, kde je prastará technologie, která vlastně vyhubila tuto planetu, díky tomu je vlastně na povrchu radiace. Ty teď tomu musíš zabránit, aspoň kolem této lokace, kde pak radiace nebude a můžeš tuhle planetu kolonizovat. Hele, tohle jako jsem tak nějak pochopil, že to je nějaká prastará pičovina a že díky tomu už zapnu reaktor. Kurva, já jsem zase tady do piči. Hoši, já zabiju všechny, vole, agresivní vražedné roboty a pak pičo stopnu do vody a umřu. No to je, vole, na pochcání toto, to vám říkám. Z toho by se jeden pojebal, ty vole. Pičo. Padl, vole, vyvraždil nebezpečný roboty, ty vole. A pičo pak stoupil, vole, do kaluže a ta ho zabila. Ach jo. Ano, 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 Miláč. Ty vole, no to bylo na pojebání. Jo, ono už začíná být. Tak, dobrý, teď si to dáváme jak nic. Tak ještě tady, ježišmarja, kurva lidi. Nesmím umřít, vole. Zapte ho. Tak, správně červený, dobrý. Zabili jsme je na pána. Ty jsi v té drsné dietě prasečil? V té drsné dietě ne, to je fakt, to jsem měl prasečák kdyby jednou za měsíc, no, ale jako měl jsem. Jo, i tak, jako já bych nevydržel bez sladkého jako třeba 2-3 měsíce, kamo, to bych prostě nedal, vole. Zapomeň na Platinum, že to dohraješ. Tohle není zaklínač, i když zaklínač je epic.
na toho nenechám dopustit, ale platina na zaklinačový je jednodušší než u Mass Effectu. Uvidíme, kámo, uvidíme. Jako jestli tam jsou nějaký extrémní questy nebo něco takového, bez čeho by se ta platina neobyšla, tak samozřejmě bohužel jo. Ono jde o to, že některé platinovky, některé platinový, hej, a tohle vypadá hodně pěkně. Ono jde o to, že některé ty platinový trofej, aby získal, tak v té hře musíš udělat absolutně nesmyslný pičoviny, jo. Příklad, ty vole, já nevím, příklad prostě třeba dohrát tu hru na 3 různý konce, jo, někde tak, prostě, že tu hru musíš hrát úplně od znova, strávit třeba 20-30 hodin něčím, aby ses někde v polovině hry rozhodl nějak jinak, jo, to prostě to bych nedal, jako to bych prcal. A tam je ta šmoulinka, se tam vidíte. Počkej, co mám teda udělat? Otevřít dveře, nebo? A čo Ultra Nightmare Doom? To byla prasárna. Hej, to nevím, kámo, co teďka myslíš? Wow, co to je? Oskenujem to. Jasnačka. Tak máme nějaký, vole, artefuckty. Jako je to tady lehce sci-fi, no? Říkám, že ne. S tím se nic dělat nedá. To tady prostě vždycky se nějak stopoří podlaha, nebo nevím, co je to za pičovinu. Tak. Tady to vypadá na nějakou, jako už asi hlavní místnost, někde se něco podělá. Počkat, to jsou hodní nebo zlí roboti? Oni svítí modře, nebo co to je? Světle zelená, nebo ani se to zabarví? Co to znamená? Jsou hodní nebo zlí? Dobrý den. A do piče. To červený se mi nelíbí. Jdou po mně? Oni mě tam nenechají vstoupit, že jo, vole? Tak je, rozsekáme na sračku. Tak možná rozsekají oni mě, OK. Ty vole, kde se tady za ty parchante? Ježíš, tady je tenhle obrněný parchant, ten má právě taky tu štítovskou pičovinu na sobě. Hej lidi, ale vole, zabíjejte nebo dělejte něco i parchanti. Šu další. Má se mrtvej, kurva. Ten laser, vole, pičo. Prečo, vole, prečo toto? Prečo toto je tak agresivné, vole? Jo, Doom na Ultra mám dojeté, ale snad tisíckrát mrtvej a prodělal jsem třikrát epileptický záchvat a do dneška se počurávám po ránu. A když někdo bouchne dveře a bám, tak mám škytavku. Ty vole, to jako asi neznám nějakou tady tu vaši, vole, Ultra Nightmare Doom, vole, píčovinu. Gufo 5, čau Karlo, zdravím tě, kámo. Tak, jdeme na ně. No, já se obávám, že tady tohle asi jen tak nedám, ty vole. Uvidíme, možná jo, ale... Tady ten parchant... Hej, on vyvolává tady tyhle litající malý zmetky. Teď jsem to viděl, vole. Černý už je mrtvej. Až musím rychle oživit. Kámo, stádej! Kámo, stádej! To si děláš prdel! Ty vole! Gufo, náhledovka, co si chtěl, tak je hotová. Díky moc, kámo, ty seš moje, vole, jediná záchrana. Ty už seš prakticky téměř jediný, který mě to tam dělá, vole, ty náhledovky a podobné věci. Kurva, vole, fix. Jediný, vole, Domín, Gufo, vole.
dělá náhledovky jako na videa. Tak všetci, co s tím začali, tak se na mě tak nějak vyjebali. Což samozřejmě nemůžu brát za zlý, protože mi to dělali zadarmo, takže jako v cajku. Hej, to je úplně v půdě. To prostě, vole, nejde tady tohle. Ještě když do toho vyvolají tady ty malý zmetky. Ještě, že ta zbraň na blízko jako je celkem silná. Zatě tohohle vola. Oba dva už jsou mrtví, super. Vidíte, já teďka vyvolal dalšího tady toho parchanta. A já jsem tu, hej, vole. Jo, lidi, toto nevypadá dobře, brzda 11. Minulý rok jsem to držel 10 týdnů a 4 týdny před závodama mě sejmulo auto, to na sere. To mi hlava nedovolí se nazvat, se nažrat v dietě a pak druhý den vidím tu váhu. Ono vždycky jde o to, samozřejmě, jakou má člověk pevnou vůli, no kámo. Když to fakt vydržíš, tak jsi hodně dobrý, jako... Já třeba tu dietu fakt mám nastavenou tak, že já držím 100% tu dietu, když jsem v přísné dietě, ale jako ten prasečák tam prostě musím mít, musím se těšit na nějaký ten den a jako... No prostě nějak to musím mít, jako já úplně jako představa, že bych byl třeba 2 měsíce bez sladkého, prostě nejde. To normálně regulérně prostě nejde. To je hotovo. Tohle prostě teďka nedám, kurva. Nic, ale necelá hodinka je lidí za nama, já se teda budu loučit, podíváme se aspoň na zprávy, máme po půl osmé, vole, tak se dozvíme, co zase Babiš posral, nebo Merklová, vole, co posrala. Babiš, co posral v České republice, Merklová, co posrala v Evropě, že jo. Tak jo, já se s váma teda pro dnešek loučím, zase jsme se koučišek posunuli, tady k těmhle chujům, nevím, co to je. Xerko, ty teda, jestli chceš, tak mi můžeš za minutku, za dvě zavolat, OK? OK? Takže se mějte, páni a dámové, a já si myslím, že teoreticky zítra bychom zase mohli dát tak tu necelou hodinku nějaký ten streameček. Uvidíme. Takže se mějte a zase brzy na viděnou. Jinak ještě v rychlosti. Dneska asi za 20 minut vyjde novej ask hodinovej s luxusníma otázkama, takže se určitě nebudete nudit. Mějte se. Čau, čau.